Ahoj, já vás vítám na kanále Girls Fashion. To je vlog. A bude to nějak vlog jakoby z celodenního dne a plus budeme točit zítra z výletu, protože jdeme na výlet a teď ano, ale ne celá třída, to je tajemství. A teď jdeme do Mekáče. Jo. A můžu vám ukázat kartičku, s kterou to budeme platit. A jdeme tady, a teď jdeme tady pěšky a ono chčije. Já nechčiju, ty chčiješ. Já to takhle dám proto, aby ta kamera nebyla mokrá. A teda jdeme a my se vám pak ozveme až budeme na nějaký zastávce. Tohle to je ta karta. A ona vám ještě ukáže kartu. Mně spadla kapusa. Máme za 25. Tak my teď už jako jsme na konci ulice. A takováhle je velká ulice. A teď už jsme skoro na zastávce. Jo. A mě mrznou ruce. Mně je teplo, ale mrznou mi ruce. Takže, a co to Káťo? Mně je teplo, i když mám jenom triko a tohle tu, nevím co to je. Něco džídovýho. Hej, zase už mi... A mně není zima, ale jenom na nohy, protože mám zmoklý boty. Já mám zase svoje, počkejte. Perfekt. Jo, takhle výhle. Perfekto adidasky, ale trochu jsou zmoklý a trochu ne. A doufám, že nám žádný autobus neujel. No, při takovým tvým červým tempu podle mě ujel. Moje červí tempo, jo? Jo, já jdu rychleji než ty. A jdu na ten rychleji! Ano, a můžete vidět, jak okolo nás jezdí travička a něco takového. A teď tu půjdeme. Budka! Žádná budka. Deštník. Žádná budka, deštník. Počkej, já půjdu za. Jo, a teď nás teda čeká kilometr na Nový Butovice. Jo, no. My bydlíme v takový prdeli. Tak aby... Káťa, řekni, co se ti stalo. Že takhle, my jdeme. A takhle. Já nevidím takovou obrovskou louži. Ale, bum, ale. Slyšela jsi to? Ale. Jo, já jsem to slyšela. Já jsem šlápla do louže. Pojď rychle. To stejně nevadí, já jsem už ty boty necítila. Nohy. Tak a před náma už je galerie Butovice. Galerie Butovice a je McDonald's. Ano. Takže jsme už na místě skoro. A tohoto video vyjde dneska nebo zítra? Určitě zítra. Drží to? Jo, asi jo. Tak jsme vzhůru nohama. Ne, tak to. Takže a my jsme teď Mekáči už a teda... Hej, jo. A tady máme chicken burger. A teď máme s sebou na cestu zítra na výlet. Ano. Doufáme, že se přes tu noc nic stouhlo. Jasně, na to máma, že ho přijde a bude to hájit. Ne, to se zůstanou takhle v tom a vydáme je až. Ale to maso se schází. Nebo to nějak vyřešíme, mňam jsou výborný. Jahodový. Naš nejoblíbenější chuť. Jak Káťa tam přišla a zeptala se, máte tam nějaký vodní meloun a já úplně... Tak koukej se na mě. V KFCčku to mají. A v Cross Cafečku taky. Jsme zmrzlí úplně, tak proto jsme tady dimně červený. Milujeme Mekáč, takže dva chicken burgery máme zítra na cestu a dneska jsme si dali další dva chicken burgery. Pojďme. Klárka je prasátko. Vždycky na křivo to takhle úplně. Já mám úplně rovný. Koukejte. A zítra vyjde, nebo pozítří, vyjde vlog z, jak se tomu říká, vlog i z výletu.
dneska ještě na akrobu. A Káťa pak... Ne, dneska mám odvolání plavání, protože dneska prší. A já to máme do 20 už. Akrobaci od 5:30 do 6. Ještě víc. Moje. Jdeme na hrad Konopiště. Já to vždy... Ne. Zámek. Jo, zámek, hrad. Výhrad. Já mluvím zámek Karlštejn a ona hrad Konopiště. Tak to spojíme a je to zámek Konopiště. Ano. Já miluji milkshake. Já ještě víc nepaní. To ještě zabila asi. Informací navštivte web intersport.cz nebo prodejnu Intersport. Těšíme se na vás. Intersport, největší prodejce sportu. Tak a my jsme byli v H&M a tam měli nádherné věci, ale my jsme v H&M byli v pondělí a kupovali jsme tam různý věci, že jo? Velký nákup byl. A to jako je vždy. prostě normálně. Tady chodíme a za chvíli se budeme muset rozloučit spolu. Takže jak jsem říkala, že jdu na tu akrobaci a zítra máme společně sraz v kolik? V 6:40. Ne, 6:40. Ona v 6:40 vychází z domova a v 6:58 nám jede autobus. Takže nějak tak. A tady před náma je Albert. Márie jídla. Že centrum galerie Butovice bude vypadat tak. A tady, koukejte, takový nádherný. Protože ono prostě teď vypadá jako, ne že by vypadalo strašně, ale nevypadá nic moc. Takový, nevypadá nic moc a my jsme teď prošli okolo toho, kdo to chodí, nevím, securiták. Galerie. Je před náma. Před námi je taky securiták, takže... Takhle jdeme na tanči. Takže nějak tak. A zase pod dešníkem. Ano. A teď jedeme. Tady jede taxík. Takový taxikář si se na nás koukal. Takový Koukej zase dva youtuberky točí nějaký zase nový video a musí točit mě, takhle si to on říkal. A pak na konci videa uvidíte nějaký fotky, co jsme nafotili i teď, i z výletu. Jo. A Sakra, blbý vlasy. je tady, počkej, to dáme. Ahoj. A my jsme zrovna už teď, a to bude jako do toho stejného videa, a ty zrovna čekáme příčkou a jdeme na výlet. A máme tady svatý. Už by dalo pozor. Já? Tak my se vám pak ozveme, až budeme v autobuse, protože už nemáme co říkat. Ano, tady jsou stromečky okolo naší školy. A teď jdeme na Hradec. A čekáme, jsme v záspě. Už jedeme. A jsme na Radlický, kde je hodně záspě. Radlický a asi za Hodinu tam budeme, takže vám to budeme točit. Tak. Třeba americké chipsy. Máme amerikánu, čipsánu. Takže super. Šílená modelka, kterou jsem já udělala. A teď já budu dělat modelku. To máš natočíme. Já udělala takovouhle modelku. Tak fajn, podle mě je docela normální, tady má růžový prameny. Já nic nevím. Takže a teď jsme, jo, centrum Chodov, to je úplně nejlepší centrum na celém světě. A tady vždycky chodíme s mojí kamarádkou Pavlínou, tady přes ten mostík jsme šli a ona bydlí tamhle. Tak jsem si to uvědomila teď. vláčkem. Takým vláčkem máte tam pár záběrů. Ano. Ale strašná zima, takže... A jdeme po vláčce, takže...
A před náma je ten zámek. Ne, počkej. Ten zámek. Tady má mít prý nějaký medvěd. On je tamhle. Jo, on je tady Skovanej. No, není divu. Tamhle je. Ale má hezký výběh. Tady medvěda. Je tady takový jakoby hezký ten park. Ne, tam se koruny. Jako Tak. No a my jsme si teď koupili čaj. Já jsem si koupila teda čaj, protože jsem totálně smrzla. A Káťa si koupila lejsky a dámy taky. čo, bágy. Takový. A už je teda pro ty jakoby, když tak je to hrát konopiště, to jsme mámole říkali, dáme konopiště. Jak to tady něco říká? Hele, víš to? Ne, ale je to čaj, není to káva. A ona se mě zeptala, chceš teplej, nebo? Ne, studenej. Jasně, že teplej. Nebo studenej. To je na domu, asi jo. A ještě budeme vláčkem. Doma, ale ne, já chci být někde jinde, ale nechci být doma, protože... Teploučku. Že teď jsme viděli 1000 pávů, beberek. Ano, a tady budete mít někde fotky. Tady takhle na Kátě i na mě vám naběhnou 1000 fotek. Ano. No, 1000 ne, ale to... A ježiši, Káťa málem spadla. Ach jo. Tak my se vám buď to ozveme ještě teď nebo v autobuse. Ano. Teď v autobuse. A už jedeme domů, konečně. Ono to tam jako bylo hezký, ono to tam bylo jako hezký, ale bylo blbé počasí. Ale nepršelo. A bylo na nohy.